atletika slaví v letošním roce 120 let svého trvání. Po AC Praha 1890 a pražské Spartě a Slávii je tedy čtvrtým nejstarším klubem v České republice. Oslavy výročí zahájila mikromítingem Českého atletického svazu. Vítejte u jeho sestřihu. Na kolínský stadion dorazila i světová rekordmanka na 800 metrů Jarmila Kratochvílová a sledovala zápolení českých reprezentantů. Závod na 110 metrů překážek byl souboje mezi Davidem Rybou a vícebojařem Jiřím Sýkorou. Atlet Dukly Praha měl od startu nad svým konkurentem o trochu navrch a nakonec ho i porazil. Oproti memoriálu Josefa Odložila ubral 11 setin a výkonem 14-19 si vylepšil sezónní maximum. Druhý Jiří Sýkora zaběhl 14.30. Jak hodnotíte výkon? No, hodnotím ho určitě kladněji než na Odložilovi. Už jsem mi konečně běžel trošku líp. V tréninku jsme trošku pokročili dál. Přece jenom, jak byla ta pandemie, tak jsme mohli moc trénovat a moc tréninku jsme například všechno udělali. Takže už je to lepší a snad to bude ještě lepší. Jak moc jste vedle sebe vnímal Jarku Sýkoru? Začátek jsem ho vnímal hodně. Pak jsem udělal někdy na pátý překážce chybu. Asi kým mě trošku dohnal, možná i byl chvíli přede mnou, když jsem musel zabrat a naštěstí jsem tam předběhnul. Proti Odložilovi to hodnotím kladně, protože tam jsem v podstatě vlastně žádnou moc chybu neudělal, spíš to bylo takový mrtvý. Dneska to bylo živý, ale byly tam dvě takové zaváhání, myslím, že jsme se i trefili trošku, takže mě to rozhodilo, takže myslím, že dneska bylo navíc. Rekord kolínského stadionu na stovce překážek drží časem 13.21 Lucie Koudelová. Maximum tentokrát v ohrožení nebylo. Markéta Štolová, vítězka prvního mikromítingu z pražského Edenu, sice byla suverénní, ale časomíru v protivětru 1,7 metrů za sekundu zastavila na výkonu 13.80. Celou dobu v závodě foukal tady vítr dozad a jsme to schytali tak, že nám celou dobu foukal vítr proti. Takže se to špatně tahalo a moc to nevěřilo. Tyčkařskému sektoru královala Amálie Švábíková. 11-násobná mistryně republiky se sice na výšce 423 cm zachránila až na třetí pokus, ale pak zdolala i 433 a následně i 443 cm. Tímto výkonem si o 2 cm posunula sezónní maximum. Další postupnou výškou byly 4 metry a 53 cm. Až na hranici osobního rekordu se juniorská mistryně světa z roku 2018 zastavila. Vítězných 443 cm je nejlepším výkonem Amálie Švábíkové za poslední bezmála 2 roky. Amálko, co chybilo pokusům na 4 metrech a 53 cm? No, určitě trošku hlava, protože jsem teď na nových a tvrdších tyčích, takže se musím poprat hlavou trošku, abych se jich nebála, ale prošla jsem poměrně dost tvrdou tyč. Teď ten poslední pokus byl dobrý, takže si myslím, že na tomhle zapracujeme a že by to tam mohlo být přes těch 50. Z výkonu 4.43 dnes máte radost? Jo, určitě strašnou. Já už z toho minulého pátku vlastně jsem měla radost, protože jsem nečekala, že hned druhým závodem skočím přes 40 nebo 41. Teď jsem to zase o 2 cm posunula, takže určitě spokojenost. No. Po té loňské protrápené sezóně je Amálie Švábíková zpět? Právě konečně zpátky, je to super, hlavně i pro mě a pro trenéra, že zase se hlavou trošku a psychicky srovnávám, že to jde, protože už jsem to trošku vzdávala, že to snad nikdy neskočím a už se to zase zvedá, takže víme na čem pracovat a myslím, že to bude dobrý. Perný program si pro kolínský meeting stanovila Lada Vondrová. Startovala ve 3 disciplínách. Jako první se představila na stovce. Po horším startu dotírala na semifinalistku mistrovství Evropy do 22 let na stovce a dvoustovce Nikolu Bendovou marně. Časem 12.07 jí podlehla o 29 setin. Myslím si, že byl velký vítr, protože jsem si připadala, jak kdybych tahala vlak, ale tak je to furt jako nějaký ten můj průměr. Uvidíme, jaký byl ten vítr a podle toho to zhodnotím. Jak moc vás tlačila Lada Vondrová? Jak moc jste ji cítila za sebou? No, tak já jsem určitě měla respekt ze všech holek, co tam dneska byli. Nikdy nevíte, co od nikoho čekat, takže určitě mě to taky hnalo dopředu. Musím říct, že já jsem měla hodně špatný start, takže mi utekla od začátku a pak už jsem to dotahovala a na mě je to prostě moc krátký, no, ale přece jenom ona je lepší sprinterka, takže jako jsem se jenom jako snažila dohnat, ale nevyšlo to, no.
Na své elitní čtyřstovce, na které na loňském evropském šampionátu do 22 let vybojovala stříbrnou medaili, nemá Lada Vondrová v domácích podmínkách konkurenci. A v Kolíně to jasně ukázala. Časem 53:28 s přehledem zvítězila a vytvořila nový rekord stadionu. Zatímco stovku a čtyřstovku dělilo 20 minut, mezi čtyřstovkou a dvoustovkou měla Lada Vondrová už odpočinek 65 minut. Rychle zregenerovala síly a s vítězkou stovky Nikolou Bendovou svedla dramatický souboj. Odvetu za kratší distanci zvládla úspěšně. Vyhrála časem 24:05 a svou největší soupeřku porazila o 8 setin. Lado, jak vypadalo posledních 20 metrů z vašeho pohledu? No tak tam já nejvíc zatahuji, takže jsem si docela věřila v tom konci. Jsem věděla, že mi na začátku uteče, protože prostě ty začátky mi nejdou a pak jsem si docela věřila. A jak cenný je pro vás kalp Nikoly Bendové, jedné z nejlepších sprinterek České republiky? Určitě hodně, přece jenom dvoukilo její nejsilnější trať a jsem ráda. Pavla Masláka doprovodila do Kolína rodina, manželka Nela a dcera Mia. Podpora nejbližších mu prospěla. Trojnásobný halový mistr světa i Evropy na 400 metrů na poloviční distanci držel už po stovce první místo a do cíle ho nepustil. Zvítězil výkonem 21:01, kterým zaostal za sezónním maximem z memoriálu Josefa Odložila o 19 setin. Nevěřil jsem mi dobře moc. Podmínky tady jsou super, si myslím. Je teplo, hezky, ale není to jak na ulici, no. Tam to bylo lepší, dneska jsem byl zase takový trošku víc zatažený, ale nebylo to špatný. Já jsem si všimla, že tady je manželka i dcera, tak jak moc pomáhá právě podpora rodiny? Já si myslím, že docela rozdíl v tom závodě, jsem prostě stejně vždycky sám a protože vlastně jsem ani nevěděl, že tady vůbec někdo je, takže když běžím, tak mám ten svůj tunel a soustředím se sám na sebe. Kolínský stadion je domovským stánkem kladivářky Kateřiny Šafránkové. V místě, kde se česká rekordmanka připravuje na evropské i světové akce, dosáhla na jasný triumf, a to výkonem 64 metrů a 30 centimetrů. V dálkařském sektoru byl největším favoritem český rekordman Radek Juška, který hned při svém letošním prvním startu na memoriálu Josefa Odložila přeskočil 8-metrovou hranici. Tentokrát tak daleké pokusy neukázal, i možná proto, že dálkaři se rozebíhali proti větru. Vyhrál ale přesvědčivě. Výkonem z poslední série 760 cm porazil druhého Adama Pekárka o 16 cm. Špatně to hodnotím. Ne, jako bereme to s trenérem, byl to určitě dobrý trénink, ale já jsem za poslední dobu teďka nějaký unavený. Nevím, jestli to bylo i těma běhama, na které nejsem zvyklý, takže asi to bylo tady tímhle. No. Já jsem si všimla, že téměř i po každém pokusu jste kroutil hlavou, tak i technika se tam nesešla. No, spíš mi tam chyběla taková šťáva. I v tom běhu to celkově nebyl tam takový ten drive, tak jak na Dukle. Prostě tam chyběl takovej, já nevím, jak bych to ani nazval. Desetinásobný mistr České republiky Jiří Homoláč začal na trati 5000 metrů ztrácet kontakt s vedoucí skupinou po necelých 2 kilometrech a bylo jasné, že na výhru už pomýšlet nemůže. Do poslední osmistovky nabíhal David Foller bok po boku běžeckého objevu letošní sezony Vladimíra Marčíka. Vytrvalec brněnské univerzity ho stupňovaným tempem se třásl a v nejlepším letošním českém výkonu 14 minut, 28 vteřin a 42 setin si doběhl jak pro prvenství, tak i osobní rekord. Já jsem velice rád za ten osobní rekord. Hlavně bych chtěl poděkovat soupeřům, kteří se domluvili, já samozřejmě s ním, a rozběhli jsme to na skvělý čas. A myslím si, že to je základ pro to, aby se dávali osobáky v závodech, jako je teď ten dobrý meeting v Kolíně. Po pražském Edenu, Strahově a Kolíně zakončí seriál mikromítingu Českého atletického svazu víkendový podnik v Plzni, kde se představí více bojaři. Díky za pozornost a příjemný zbytek dne.